Po 14 dnech odstávky obnoví svůj provoz Rychnovský bazén. Technici v uplynulých dnech provedli kompletní revizi technologie úpravy vody, malování v šatnách a ve vestibulu, sanitaci bazénu a vzduchotechniky a pustili se také do dezinfekce velkého a dětského bazénu. V úterý pak Rychnovský bazén zahájí provoz oslavou prvního výročí od uvedení do provozu. Úterý 16. srpna 2011 oslavíme první narozeniny plaveckého bazénu Rychnov nad Kněžnou. Je pro vás připraven bohatý program, začínáme 10 dopoledne, končíme v 9 večer. A největší lákadlem je, že celodenní vstupné je pro dospělé 80 Kč, pro děti 50 Kč. Z toho, co pro vás nabízíme, co máme připravené, tak například aquazorbing, soutěž v jízdě na tobogánu, den otevřených dveří, kojenecké plavání, tak i bazénové haly, včetně technické sekce, večerní překvapení, plavání při svíčkách a spoustu dalších. Přijďte se podívat. Představitelé plaveckého bazénu doufají, že návštěvnost bude v příštích dnech podobná jako třeba v červenci. Tento měsíc se stal díky špatnému počasí nejúspěšnějším dosavadní historii provozu plaveckého bazénu. David Langer, Orlický net.